Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuji já, Michal Půr, a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Ještě než začneme, tak Tomáš vám jako obvykle něco řekne. My bychom vám chtěli poděkovat, zejména pokud jste naši podporovatelé na platformě Patreon u našeho podcastu Insideru. A samozřejmě chceme i poděkovat partnerům téhle sezony, kterými jsou advokátní kancelář Rowan Legal, která se podílela na zákoně o bankovní identitě podle odborné veřejnosti nejlepším zákoně roku, litomyšlská firma Youngblock a partnerem podcastu je American Academy, síť mezinárodních základních a středních škol v Praze, Brně a Bratislavě, více na americanacademy.com. Budeme rádi za váš feedback na Twitteru, Instagramu, Facebooku a nově i na YouTube. Tak, Michale, co se dneska odehraje? To je jasný. Dneska jsme si pozvali někoho, kdo zahýbal veřejným, společenským, politickým míněním a scénou a přišel s velmi zásadním odhalením. A dokonce v den, kdy se odhalilo asi pět dalších jako věcí. Pět a stejně to přebyli. A stejně to jako zrezonovalo. Takže vítáme Apolenu Rychlíkovou. Zdravím. Ahoj. A děkuji moc za pozvání. A Kubu Zelenku. Ahoj, díky za pozvání taky. Alarm a Deník N. Kteří teda investigativně v posledních týdnech asi? Nebo dnech? Týdnech? Týdnech? Měsících? Měsících až? Dnech? Dnech. Pracovali na kauze, která ještě se asi bude řešit hodně dlouho, má hodně implikací a je to kauza údajného sexuálního zneužívání ze strany Dominika Feriho, abychom byli fair. Čekali jste, že to takhle jako rozbourá dění? My jsme čekali, že to bude mít velký ohlas, protože když jsme ten článek kompletovali, tak to opravdu bylo velice silný. Snažili jsme se ho dotáhnout do naprostých detailů. Říkám, pracovali na tom dvě redakce, naprosto dnem i nocí. A ladilo se každý slovo. Ladilo se každý slovo, no. A snažili jsme se prostě neudělat chybu. A bylo to silný. Každým, komu jsme to dali přečíst, tak už tehdy říkal, že to je silný, i když se jednalo třeba o člověka, který byl k těmto tématům skeptický. Ale nedá se asi úplně říct, že jsme čekali, že to odpálí až takový jako ohňostroj reakcí, včetně toho, že se ta česká debata veřejná jako přesune směrem vůbec k otázkám toho, co je nějaká jako kultura sexualizovaného násilí, nebo v Americe nazývaný rape culture, a k tady k těm otázkám, proč to ty ženy třeba nenahlásily a tak. A i když jsme se toho báli, tak já třeba za sebe musím říct, že jsem za to ráda, protože si myslím, že je důležitý tohle to vysvětlovat a asi jsme měli počítat s tím, že to bude součástí těch ohlasů. No. Ale na druhou stranu rozumím tomu. Trošku mě teda překvapilo, že vlastně ten liberální tábor, kam já počítám Dominika Feriho, vlastně teď zastává často jako stanoviska takový, jako že bych je nečekal v tom liberálním táboře. My starý konzervativci to vidíme zase spíš liberálně. Takže tohle překvapilo vás to, že vlastně ten jeho tábor, který jako tyhle témata celkem jako komentuje, prožívá. My moc tu politiku nechceme komentovat, protože asi jste si všimli, že jedna z hlavních obran vlastně jak Dominika Feriho, tak celé té politické strany je, že se jedná o kampaň nějakého konkurenčního subjektu. Mediální a lživá kampaň, myslím. A tohleto jakoby striktně odmítáme, protože naopak bychom se dopustili zásahu do kampaně, kdybychom ty informace měli. Měli jsme takovýhle materiál ověřený maximálně, jak jsme to mohli udělat, a prostě ten článek jsme nevydali. Kdyby k tomu došlo, tak tehdy bychom novinářky selhali. Ale rozhodně teda mě překvapil jistý typ tribalismu, který se opětovně v té české veřejné diskuzi objevuje. Já to nemám obecně moc ráda, takový to, jako když někdo udělá, někdo jako ten hodnej něco udělá jako škaredýho, tak máme tendenci to omlouvat. Ve chvíli to udělá evil Babiš, evil Zeman, evil prostě... Klaus Arenberg, to je jedno, Hamáček, kdokoliv, jako z koho si chceme trošku udělat jako podložku před dveře, tak jako celý ten tábor jako tleská je jako i těm novinářům, a mě mrzela jako ta snaha jako
jako znevažovat tu naši práci tím, že jsme s tím přišli teďka jakože před volbama. Je 4,5 měsíce před volbama, jako umím si představit situaci, která jako bude mnohem horší. A jak říkal Kuba, jako novinářská integrita se nemá jako ohlížet na to, jaký měsíc nebo den jako zrovna je, aby bychom považovali za skandální, kdybychom tohle zjistili a rozhodli se to ututlat právě proto, abychom jako nějakou stranu nepoškodili a nějaké zase jako naopak údajně nepřihráli body. A myslím se teda upřímně, že to prostě ani jako takovouhle reálnou masivní dohru mít nemusí a prostě bohužel, no. Navíc ty ženy, omlouvám se, že do toho skočím, navíc ty ženy vlastně se s tím svěřily a byly velmi statečné, protože tohle prostě není jako jednoduchý něco takového jakoby popisovat a svěřit se novinářům. A mluví se tady o nějakém veřejném tajemství a jako v tom veřejném tajemství by se pokračovalo jako kvůli nějakému vyššímu dobru nebo vyššímu principu, jako že teďka budou volby, že by to bylo nekorektní. Pokud Dominik Feri nechtěl poškodit svou stranu ve volbách, tak se tak prostě neměl takhle chovat, no. Tak se k těm ženám neměl chovat prostě špatně. Takhle, já to trošku vrátím a k těm reakcím se dostanu, že mě přijdu vlastně fascinující v té šíři, jak se to pole vlastně přeskládalo, ale dotaz teda na začátku ještě té diskuze, jako neodehrálo se to vlastně všechno podle učebnice nečekaně? Ve smyslu, aha, vy jako novináři jste něco investigovali. Výsledkem je článek, který, když jsme se o tom bavili, asi všichni považujeme za prostě jako relevantní, dobře napsaný, nezmatečný, prostě jako to. V sobě obsahuje, řekl bych, zásadní obvinění, jako opravdu zásadní, v podstatě znásilný trestní činnosti. Dostává se do veřejné diskuze, zcela legitimně, politika ho nějak reflektuje a v řádu skoro bych řekl, já nevím, to bylo hodiny, ne? Hodin ten politik, kterýho se to jako týká, tak tam, že vydal nějaké prohlášení, ještě ten den předem tehdy na ten článek na té Primě, a v zásadě rezignuje. Jo? Tak tohle to samozřejmě učebnicový je, ale přijde mi trošku jako zbytečný ohánět se tím, že a Babiš to neudělal a pan Hamáček to neudělal. Jo, to je jako v pořádku. Já se neumím moc představit, že by nejvýraznější tvář TOP 09, která má vlastní van s obličejem, u kterého je heslo Mám hlas, jako dál spokojeně objížděla jako republiku a tohle to vlastně by zůstávalo v pozadí a nepřijde mi vlastně na tom nic, za co bychom měli my úplně přesně jako tleskat, protože on odstoupil, ale odstoupil taky jako s velmi ostrým vyjádřením proti nám dvěma s Jakubem, obvinil nás z lživé kampaně a řekl, že se s náma bude soudit. To by přišlo taky jako učebnicový mimochodem. Ano, ano, jasně, ale jakože takový ty tleskánky, jo, tak on se zachoval jako správně, tak umím si představit i prostě jakoby lepší reakci, dokud se to neprošetří, tak se stahuju z veřejného prostoru, beru prostě jako tato obvinění jsou vážná a teda, a to prostě nezaznělo, naopak je to ten útok, na který jsme zase zvyklí u toho Babiše, jsme zvyklí jako u úplně jiného typu politiků a úplně jiných stran, které v jiných kauzách žádají jakoby potrestání politiků, kteří se takhle chovají. Jo. Takže tam je nějaká kognitivní disonance a dvojí metr, který mi úplně není příjemný. No. Navíc to, že se vzdá svého mandátu, že odstoupí z kampaně, tak to přece neomlouvá to, jak se k těm ženám, kteří nám ne, dali to... Dobře, jo, ale zase, abychom byli slyšíme fér. Spíš, že je frajer. Slyšíme, že... Ne. No, já se snažím pozorovat celý to spektrum a dostaneme se vlastně k těm reakcím. Okay. Mně jde jenom o to, jestli vlastně, protože si myslím, že v zásadě je to, vy přicházíte a zprostředkováváte vlastně nějakou sérii obvinění, velice závažných, on reaguje, ano, je k tomu nějaký jako kolorit, ale reaguje vlastně jako dost promptně a dost jednoznačně, byť samozřejmě to zdůvodní to. Jeho teze je úplně, on říká, že to prostě nestalo, ta nejzásadnější část, byť tam jako naznačuje, že určitá část jeho chování historicky asi nebyla to, tak já určitě nemyslím, že se má tleskat, že je frajer, ale je to jako něco, na co úplně za poslední roky ano, nejsme jako zvyklí. Proběhlo to a teď asi se dostaneme do fáze, kdy se to jako dál bude řešit, nejspíš už je v tom jako policie a teď je jako vlastně prostor, kde se asi bude reálně pak už jako hledat ta pravda. Ano.
Jo, a to, co mě jako na tom trošku štve, je, že se to zvrtlo jako v debatu o nějaké jako trestně právní podstatě těch věcí, za kterou my jako novináři prostě jako odpovědnost neneseme, proto to v tom textu tak nepojmenováváme. A za mě osobně, i kdyby tam nebyly ty nejzávažnější nebo ta nejzávažnější obvinění, tak ta plejáda veškerého toho dalšího jednání a to množství těch jako vysoce nepříjemných zkušeností, které s ním měli, ale i třeba dívky na středních školách, kam jezdil z pozice poslance přednášet pro to, aby jako motivoval mladé lidi k politice, a reálným důsledkem bylo, že ty ženy prostě byly znechuceny z toho, jako, že i tam vlastně vzniká to pole pro nějaké dobývání a nějakou jako neodbytnost, tak si myslím, že i toto je důležité jako diskutovat, a je tam ta trestně právní rovina, ale pak je nějaká jakoby morální rovina, celospolečenská rovina, kdy prostě není přece v pořádku, aby někdo jako, řekněme, jako zneužíval toho svého postavení k takovému typu jednání k ženám, i kdyby jako se nedopustil něčeho dalšího. A tohle to v té změti těch reakcí strašně zaniká a vlastně se to redukuje na to, ano, prostě buď ho ten soud pošle do vězení, anebo ne. Ale tohle, já si myslím, že tam je ještě celá škála věcí, o kterých se jako bavit zapomínáme. Nějaký morální nároky na politiky a veřejní činnosti. Jako důležitý, jako... No tam je, já jsem to, jsem napsal nějaký koment k tomu, tak jsem to tam maličko řešil. Mě tam vadilo v těch reakcích, že se řeší presumpce neviny, přitom tohle je jakoby tábor, který od jak živa prosazuje, že v politice je presumpce viny. Viny. Takže jako debata o presumpci neviny je plus taky se tam asi dá, no, zvláštní. Jo, no, plus prostě se tam asi dá dodat to, že jenom podle jako zákona i oběť, která se cítí být obětí, jakoby má právo na to cítit se jako být obětí, dokud ten soud neproběhne. Tam vlastně ta presumpce neviny jako, a ty presumpce jako oběti, já nevím, jak to mám nazvat, je oboustranná, jo. To je jako taky důležitý říct, že prostě... Jo, ale jako, tak v tomto stavu jako... Asi jsme, prostě oni dostali prostor, asi to vyžadovalo, jako určitě to vyžadovalo odvahu se k tomu přihlásit a prostě ty zážitky jako vlastně svěřovat. Dostalo to jako dost zásadní pokrytí, ten člověk vlastně není jako v žádný funkci, vlastně na všechno rezignoval. A jako půjde to k soudu a teď, nebo asi nejspíš, a teď je jako spousta niancí, o kterých už je podle mě úplně běžný jako se bavit a je to jako na obou stranách. To, co mě vlastně strašně zarazilo, byly některé reakce. Jedna věc je samozřejmě, že někdo, kdo je přímo osočený, tak se jako brání a je prostě to součástí nějakého střetu. Ale ty motivy, které se zatím jako hledaly vlastně úplně napříč, jo? Že nějaká část toho pravého spektra si řekla OK, tak to je v návaznosti na dost živou diskuzi, řekněme, mladého pirátstva na Twitteru, takže to jako je něco, co oni jako rozpoutávají a že to je ten timing. Pro mě teda opravdu úplně, co jsem nepochopil, tak byla, jestli tam můžeme dát to, co jsem ti posílal, ta jako... Alexandra Alvarová, bojovnice s dezinformacemi. Ano, Rusové z nás. Jako, která vlastně... To je pro Kubu, to je pro Kubu. Já tohle mám zablokovaný, abych to neviděl. Jo, tak tady to máš krásně i s GIFem, která jako vlastně pro ní to životní téma bylo to, co se stalo to ráno s tím Klausem jako v ekonomii, což taky můžeme debatovat ty relevanci toho, a to je jedno. A vlastně jako považuje za zásadně nespochybnitelný, že to, s čím jste přišli, je jako vlastně jako pokus ruské propagandy ulehčit Klausovi, jo? Což už jako to už je pro mě jako takový je jako spojení světu jako a zmatení pojmů. Takže těch desítek článků, který jsem napsal o ruském a čínském vlivu a velice negativní vůči jako Kremlu a Pekingu, tak byla zastírací manévr k tomu velkému roky činu. Roky jsi to připravoval. A myslím si, že pokud svět lidí takhle tajné služby, tak klobouk dolů. No ne, ale jako mě zajímá, jak vy se koukáte na to, že vlastně... Tak je to pro nás fakt festival úplný bizarnosti. Já jsem zase dneska dostala k tomu, že se šíří, že jsem jako já od někoho dostala nějaký materiály před rokem a někde se mi tutlala, abych to vůbec není jako pravda. Ano, to, že nějací novináři na tom jakoby minulé roky jako pracovali, to jako pravda je, ale to je otázka na ně. Jako. Myslím si, že my s Kubou jsme spolu prožili hodně intenzivní týden v každodenní jako práci, která trvala prostě třeba 20 hodin denně. A
u toho byli přítomní jakoby v obě dvě ty naše redakce a viděli prostě transparentně, jak my postupujeme, aby tam nebylo ani jedno zaškobrtnutí, protože to by byl takovej reputační... Ano, a bylo to by byl tak, jo, a to by byl takovej reputační skandál a pak si přečteme, jako, že nás prakticky řídí jako ruské tajné služby a tu kauzu jsme jako vyvolali, abychom zakryli skandál, o kterým jsme ani nevěděli, že se chystá. Já jenom, jo? Aby to jako posluchači a diváci pochopili, tak Alexandra Alvarová je jedna z hlavních tváří boje proti fake news v České republice. Dezinformacím, no. Jo, proti dezinformacím, tak... Ale, ne, ale mě spíš, já to směřuji k tomu, jestli... Všechny ty kauzy, které vlastně se sešly v ten jeden den, tu se rozdělily na ty úplně jasný tábory. Tak Klaus poslal peníze a teď jako bylo jasný, kdo jako si o tom, co bude myslet. Odstoupení Arnbergera, jako taky jasně rozdělený tábory. Z toho ven a Pac-Man. Ještě něco se tam stalo. Adam Vojtěch comeback. A jako u všeho bylo jako vlastně úplně jasný, co si o tom, kdo bude myslet. A najednou vy jste do toho hodili jako něco, co ty tábory jako úplně rozsekalo. Tak jestli vás vlastně, co vás nejvíc zarazilo na těch reakcích, jako napříč z obou těch spekter, který jako většinou jsou tam anebo tam? Vlastně, že mě docela zarazilo u řady novinářů, že když si vlastně ten text přečteme jako velice detailně, tak vlastně tam popisujeme, jakým způsobem pracujeme s těma zdrojema, jak se snažíme ověřovat ty informace. A nám jako někdy přišlo, jako kdyby to prostě nečetli, jo. Že si odmítali jakoby přiznat, že tady nastolujeme nějaké jakoby novinářské standardy, na které jsme oba dva strašně dbali. Dbali na to dvě redakce. Prošlo to editorama dvou redakcí. Prošlo to právníkama. Skutečně ten text se ladil třeba několik dnů. Aby a byla byl to ta naprosto, nejhorší fáze jako pro nás pro skupu. Bylo to velice prostě stresující. Jo. Museli jsme obhájit každý slovo. Pomalu jsme museli obhajovat i to tvrzení třeba, že je populární politik. Jo. A to trochu přeháním, ale jako Jo, jako prostě, aby jsme tam nebyli jako napadnutelní v žádný té rovině, tak proto ten text jako třeba za mě jako novinářka je velmi suchý, jo, to jako je v podstatě takový výčet věcí, ale nám jsme jako, za to rádi jsme vlastně. Za to jako rádi, ale jako to, co nás právě překvapilo, je potom jako, že každej, jak vlastně jednoduchý, a já to dnes jako, vlastně u takhle velký kauzy jsem já jako poprvý v životě, protože prostě jsem dřív dělala na těch sociálních tématech a tam je to jakoby jednoduchý, to se dá nějak jako empiricky dokazovat, jo, jakoby jednoduše prostě. Ale tady se strašně jako ukázalo, jak jednoduchý je právě podlehnout nějakým dezinformacím na základě vlastního pohledu na svět a nechat se jima úplně pohltit. A tohle je přesně jako vrchol té pyramidy, jo? Že odbornice na dezinformace se dostane v tom svým přemýšlení tak daleko, že nás prakticky platí Rusko, abychom tu kauzu dotáhli do konce a v ten samej den jakoby vypustili ven. To my, jo? S Tomášem máme tohle zažitý, takže nás to nepřekvapuje. Ale my jsme se dozvídali jako i o naší práci už při samotném při samotném jako zjišťování, vytváření toho textu, jako už kdy to má vyjít, co máme v ruce, se k nám dostalo z různých kanálů. Jako byla kolem toho šílená šeptanda. A spíš, já jsem to pochopil, no já to pochopil, jako takže to je ve více redakcích. Přímě, moc často se s tím nesetkávám. Můžu, tajeli, moc často se s tím nesetkávám a i u mnohem, jakoby, nechci říct jako větších kauz, ale kauz, který měl třeba trochu mezinárodní přesah, tak jsem to prostě neslyšel, jo. A tady... Ale tady podle mě hrálo hrozně roli to, že jak to bylo prostě na tom Twitteru a že bylo to jakoby vidět, dobu. Že to bubla. Dřív nebo později jako někdo ten terén obšlápne, jo. To bylo prostě jasný. A to, že jsme to byli zrovna my dva a ještě jsme se jako spojili, si myslím, bylo trochu nečekaný v tom. No možná vlastně nejvíc v tom spojení těch jakoby a on nám to strašně i pomohlo, jo, že z nás takový ty lidi, kteří se snažili mapovat to, co kdo má, tak nikoho nenapadlo, že my dva na něčem jakoby spolupracujeme. Já jsem to neslyšel totiž, já jsem jako věděl o redakcích, který na tom pracují a vlastně mě překvapilo, že to vyšlo u vás dvou, protože to byla vlastně redakce, o který jsem neslyšel. Jo, slyšel jsem, to, i to vyšlo na Primě a tak dále. No. Tam jako věděl jsem, že tam se něco děje, kde se něco děje, kdo na tom pracuje, já jsem to věděl taky, ale že vlastně mě to překvapilo, no. Že jste to byli vy. Jo. Kdo přišel za kým?
Já už nevím. My jsme v nějaký moment jako si o tom psali. Jo, tam je dobrý, teďka se mi to zdá trošku neuvěřitelný, ale my se s Kubou jako známe týden nebo 8-10 dní, jako my jsme se viděli den předtím, než nebo jsme na tom začali. Víme o sobě ve virtuálním prostoru, jo. Tam se občas ale, hustě zkusíme. No, jste spolu dělali teda ten článek těm vlastně jako vy trošku, nebo já nevím, možná to nepsali spolu, to jsi psal jenom ty. To jsem psal ty, já jenom ty věci a ty jsi to nějak jako podpořila. Jo. No, my jsme nějak jako začali se bavit o tom seznamu a nějak jsme jako vedleně se k tomu vyjádřili. Ale jako by myhli jsme se kolem sebe asi na novinářských cenách, ale nikdy jsme spolu nebyli ani na pivu s Kubou. Jo, ty jsi mi řekla, já jsem u vás chtěla napsat kritický článek. Jo, já jsem ho ještě chtěla zkritizovat a nechtěla jsem mu podat ruku. Já jsem nechtěl ti tykat, ale vykal jsem ti. Vykal mi, jsem starší samozřejmě o rok, no, nebo o dva. Ale takže vlastně a pak nějaký moment jsme zjistili, že máme jako, jsme si řekli, že na první sraz informační jdeme se stejnou osobou, to jsme jakoby nevěděli, ale ukázalo se, že jakoby naše intuice je velmi stejná a v ten moment jsme si řekli, no tak ale to nemá vůbec žádný smysl to drobit, protože my budeme tady se předhánět a ta práce bude nekvalitní, budeme prostě o sebe všude zakopávat a budeme ty lidi děsit a jakoby nám jde o to popsat to v nějakým jako tom, čemu říká Kuba, jako veřejným zájmu a ne jako všechny vyděsit a dupat po sobě, kdo jako skřípne koho víc, jo. A tam by podle mě nějaká řevnivost nastala. A podělat tu práci vlastně tím u tak důležitého tématu, jo. To jako můžeme odhlédnout prostě od toho, že to je jakoby politik, že budou ty volby. Ale je to vlastně důležitý téma, který tady jako nikdo nezve tu tak veřejně známý osobnosti. A kdyby jako jedna z redakcí třeba spanikařila a vypálila prostě nehotovou verzi, Tak je konec. Tak to prostě to nikdy jako nedostane ven v té kvalitní podobě. Tak probublali jako vlastně, že byly parlamentky a Prima udělali jako takovej a to bylo souhrn dění na sociálních sítích. To je právě ten problém, že to pak nezafunguje, jo? To máme všechny zkušenosti. Když to prostě není jako odpracovaný, tak to nemá dopad. No. Vždycky to tak je jakýkoliv kauze. Jo? Prostě... Ale všimněte si, že prostě někdo nespochybňuje jako úplně tak nějak jako detail z toho článku. Že oni jako buď to schodí celý, jako nelze třeba těm holkám věřit, nebo jsou to anonymizovaný zdroje. Jo? No jako oni říkají, že jsou anonymní, oni jsou ty zdroje anonymizované. Všechny jsme potkali věděli identitu, že jo. Já si myslím, že tam, já jenom doplním, protože jsem se s tím setkal přesně, jo? Anonymní zdroje a to není důkaz, jo? Protože si lidi si představují často podle mě, a aspoň na co narážím, že důkaz je opravdu, že ho chytějí při tom činu a bude tam ty genetické stopy a všechno tam bude. A já říkám, vzpomeňte si, protože už si nikdo nespomíná pár zpátky na Kulinský. Vzpomeňte si na Kulinský, já říkám, proč šel do kriminálu? Tam nebyly žádné stopy. Byly to případy starý roky, ty ženy, prostě, kterým on v tom dětství ubližoval. To řekli po 15 letech, protože prostě ty ženy, když se nekoordinují, že 50 žen, 20 se prostě neskoordinuje, tak je to sám o sobě důkaz. Jo? To není... Lidi o tom přemýšlí strašně technicky. Jo? Musí tam být ten CSI, prostě frajer v tom obleku, který tam nabere ty stopy a chytí. A teď no, se musí někdo přiznat. Kdybyste s těma ženama mluvili, jo? Jako, protože ty jsi, Michale, novinář, ty by si jich jména zveřejnil, když se koukáš na případě, tu diskuzi? V žádném případě. A hlavně tam je ještě důležitý asi jenom říct, promiň Tomáš, že tě hnedka posím ke zlu. To si ty musíš obhájit. To je přesně ten případ s tím Kulinským, jo? Jako pokud ty ženy vstoupí do toho trestně právního sporu, tak samozřejmě je jim zaručená jako anonymita a jediný do toho může nahlížet jsou ti advokáti, jako ty ženy, jako v tom právním státě jsou chráněný a není rozhodně žádný důvod, aby jako jenom kvůli jako touze nějakých diskutérů jako na Twitteru nebo na Novinkách nebo kdekoliv si nakreslili na hlavu terč a řekli jako tohle a to nemluvím o tom, že žádná jako z těch žen nechce být doživotně cejchovaná jako oběť, jo, to je, já myslím, že prostě pro emancipovaný holky není jako to jako fňukání a já jsem jako oběť a mně se stalo něco jako špatného a celý život v práci ti to budou říkat jako aha, to by něco udělal ten slavný Dominik Ferry. Doma někdo je třeba z menší vesnice, tak co se tam stane, jako dostaneš se do drbů a už nikdo se na tebe z těch kámošů ze základky nepodívá jinak. A to myslím, že pro ty ženy bylo taky jako jeden z důvodů, proč tak nechtěli o tom mluvit a chtěli být jako anonymizovaný, protože to je nepříjemná pozice být oběť. A myslím si, že prostě pro mladý holky dneska to jako není jako žádoucí. Oni chtějí být prostě silný a jako vydobít si sami to svý místo na světě a ne, aby se na ně celý život koukal někdo skrz prsty jako na nějaký chudinky, jo?
Nebo aby případně kontaktovali nebo na ně nějak jakoby tlačili třeba fanoušci toho politika, nebo jo, tady jakoby je hodně rizik, který si neuvědomujeme, nebo který se v té veřejné diskuzi ta společnost jako úplně neuvědomuje. A naší prioritou je chránit ty ženy i za cenu toho, že by třeba takový článek nevyšel. Kdyby prostě hrozilo jim nebezpečí, tak to nevyjde. A oni moc dobře věděli, do čeho jdou, dali nám souhlas s tím zdokumentovat jejich svědectví. A pak ty pasáže, kde oni byli v tom textu použity, tak viděli. A museli nám autorizovat. Ano, museli autorizovat, protože jsme nechtěli, aby jsme to někam posunuli. Hmm. Ale chápu to jako správně, že asi teda už v aktuálním případě jako policejního vyšetřování něco jako ready to prostě jako potvrdit, nebo... My tohle to nemůžeme úplně jako za ně říkat, tam je ještě jako debata, jakým způsobem, jo? Jako prostě my samozřejmě jako na základě tiskového zákona a tom by jako by... No, právě, že vy vlastně jako máte jsme právo to chránit zdroje. Jako řešili a ta policie se chová, jako to tady můžu říct veřejně, jako velmi střícně jako k tomu, že i nám třeba dala nějaký čas, protože vemte si ten článek je teďka, jako dneska tady to natáčíme ve čtvrtek, ten článek vyšel v úterý odpoledne, ta věc se strašně jako posouvá rychle a my jako jsme se dva dny nezastavili, takže my jsme třeba požádali policii o to, abychom si s nima mohli dát osobní srazy. Jo, a vlastně pobavit se o tom, tam je, tohle to jsou citlivé věci, který, na který zatím jako nebyl čas to jako jo. Vydebatovat, jo, ale tak uvidíme, jako myslím si, že prostě oni pokud budou i cítit nějaký bezpečný prostředí v tom smyslu, že třeba je bude zastupovat nějaká jako kvalitní advokátka a tak, tak to do toho jdou, i protože vlastně jako my jsme jim tam říkali, jako že to nejhorší už se vám jako stalo, tak teďka už prostě to musíme jako hold jako držet, no. No, ale oni není jako... to... Věděli moc dobře, co může po vydání textu následovat. Všechno jsme jim říkali naprosto transparentně. Jo. Jo, my je prostě nechceme zneužít k ničemu. Jo. Mně jde spíš o dvě roviny. Jedna je to, že vlastně vy jste v tom světě, kdy jste s nima mluvili, máte to jako zdokumentovaný, máte článek. Ten externí svět se na vás jako kouká a říká, jasně je to, ale vlastně v zásadě jako je tady, vždycky musíte mít a nějaká, jako nějaký racionální přístup, ale pojďme se na to koukat prostě a pojď, není to jako, že jdem zlinčovat Ferryho a že má se, prostě, že to, že musí proběhnout nějaký jako proces. A čili jsem se chtěl zeptat, jak vy vnímáte vlastně ten clash těchto světů, kdy vy jste nejspíš přesvědčený jako o vině a o tom, jako, že to, že prostě to je všechno autentický a což je samozřejmě legitimní. Ale teď jako vidíte ten pohled toho světa, který říká ano. To. A druhá věc, vlastně taková podotázka, když jsem o tom přemýšlel, nebylo by jako výrazně autentičtější, nebo není váš limit ten text? Že kdyby tam byly nějaký rozmazaný tváře, nějaký svěci jako v tom videu nebo audiu, jestli by to jako nebylo řádově vlastně jako byť i zanonymizovaný, ale jakože ty lidi by si řekli, tyjo, jakože by to tomu dodalo strašnej apíl větší. Jo, my jsme nad tímhle s tím teda musím říct takhle jako nepřemýšleli, ale už se třeba ozvaly další ženy i pod svým jménem, jako třeba televizi Nova, jako ne třeba s takhle závažnýma věcma, ale jako i s věcma velmi jako nepříjemného charakteru, kdy vyloženě museli jako utíkat z nějaký situace a tak si myslím, že je dobře, že to ty další média takhle jako posouvají. My jsme se necítili na takovejhle krok a jako musím říct, že jsme o tom ani neuvažovali. Já ten clash toho externího a interního světa jako docela, myslím, chápu. Zároveň jako znovu říkám to, že my jsme nepočítali s tím, když jsme do toho šli s Kubou, že získáme tyhle výpovědi. Jako úplně upřímně, já jsem si prostě fakt myslela, že to, co jako napozbíráme, bude jako nějaký opravdu velmi nevhodný chování jako takovýho jako puberťáka, který prostě občas neužívá svoji pozici k tomu, aby jako tlačil na holky, aby se s ním jako vyspali. Ale nenapadlo nás, že v podstatě kam se vrtnem, tak tam prostě bude čekat nějaký jako příběh, který byl velmi jako brutální v nějakém ohledu a že ta komplexnost toho jednání na úrovni nějaký každodennosti bude takováhle, jo. A takže vlastně, jo, jako já právě to nechci redukovat na to, jako jestli se toto dneska právě říkala Lucie Hrdá, advokátka, která se věnuje jakoby sexualizovanému násilí, že říkala, my máme v trestním zákoníku to, že ten pachatel musí jako se chovat násilně. Takže když ta žena stuhne, no dobře, ale ty, to, ano, co ale, tam v těch článcích je jako násilný chování. Ale
prostě jako jenom ti jako říkám realitu jako české jako, když justice. Mu nenatáhneš, jo, tak... jako když se prostě fyzicky nebráníš a on nepoužil k tomu sílu a ona to tam vysvětluje, jo, na základě viktimologie, ano, většina jakoby lidí stresová reakce, ona to tam přirovnává třeba k autonehodě. Jo, jako něco stane se autonehoda a člověk třeba jako není schopný má jako tu stresovou reakci se ani pohnout. A ona říká, jo, a v tomhle je to prostě problematický, protože prostě je to takhle kodifikovaný v tom právu. A prostě řada těch žen, se kterými jsme mluvili, si tohle přečetla. A i to byla jako motivace, proč nešli třeba na tu policii, protože si řekli, aha, ale já jsem si to přečetla a prostě já jsem jenom strnula a nebránila jsem se, tak ono se vlastně jakoby nic nestalo podle toho práva. A podívejme se tak, jak se tady mluvilo vlastně o mýtu, jo, kdy... Byl třeba ten slavný nějaký seminář na, to byla Karlovka, nebo možná dokonce právnická fakulta. To nebylo na právech. To možná bylo dokonce na právech a tam se jako to úplně neskutečně zlehčovalo a já jsem se tam pak s jedním právníkem šel jsem prostě s ním na oběd, protože jsem se optal na nějakou kauzu a on jako říkal, no a ty ženy, co takhle hlásí toho Weinsteina, to jsou vlastně jakoby prostitutky, jo. A teďka zkuste jako v této společnosti něco takového řešit. Jako o týpkovi, který má víc jak milion followers jako na Instagramu. Který je silnější než naše média, který tweetne, nebo který napíše na Instagram, třeba, že tahle ta žena lže, dá tam její jméno a jsou tam jako strašní rizika. No a pro mě je třeba tohleto jako strašný bod té diskuze, jo? Protože já mám pocit, že prostě jako nelze, ano, lze ho považovat za vlivnýho jako na sociální síti a tak dále. Ale těžko ho lze považovat za mocného, že držel nějakou vlivovou jako pozici moci a měl schopnost to. A mně vlastně přijde trošku v té diskuzi, že se tohle strašně jako přefukuje, jako ano, byla to nepochybně celebrita a tak dále, ale jako, že najednou se tam strašně zdůrazňuje tého moc, kterou, ale ten, kdo jako trošku sleduje tu politiku, tak ví, že jako, já nechci říct, že to byl Říká jeho spolustraník František Laudát, byla to póza. No. Ne, já s tebou jako úplně přesně v tomhle souhlasím, že možná, my jsme to tam interpretovali tak, nebo interpretovali, popisovali tak, jak nám to říkali ty ženy. A oni se s ním mnohdy setkali třeba ještě před jako dovršením věku 18 let, kdy prostě to byly třeba fakt holky, co se hrozně zajímaly o politiku i díky němu. Jo, a prostě najednou je ti prostě 17, máš takovouhle jako výraznou tvář, je to někdo, jako ke komu vzhlížíš, koho obdivuješ, sleduješ ho, povídáte si o něm s kámošima ve škole. Myslím si, že jako to, jak to vnímáme my jako dospělí lidé, jako s přehledem o české politické scéně, tak s tebou úplně souhlasím. Mocnej nebyl, byl to prostě 24-25 letý kluk, který brzo vystartoval a pravděpodobně jako možná brzo skončil, jo. Ale jako nebyl to prostě jako nějaký drag s milionem jako sítí a vazeb a tak. Ale jako z pozice 17-letých děcek, 18-letých děcek, který ho jako milovali a recipovali, tak to byl prostě bůh, jo. Byla to pro ně největší tvář jako český media, český politický scény. Hmm. A vlastně jediný konzument, teda oni byli konzumenti jako jeho obsahu, oni byli jediná spojka. Jo. Takže potom jako v tom podle mě teenagerovském mozku je to ještě trošku jinak, než my dva jako, nebo my čtyři se tady řekneme. No má víc sledujících na Instagramu než Leoš Mareš, jo. Jako... Jo. A teda by the way, dneska jsme se koukali, moc mu je neubylo teda. Asi 7500, no. Kolik? 7500. Což miliony, 100 tisíc, ale je to pochopitelný, podle mě všichni jako čekají třeba na další reakci, jo. Mě tam teda překvapilo na tom jeho Instagramu, nevím, jestli tady kluci dají, ale vlastně ty fotky, kterýma uvozuje to prohlášení, jo, mi přišly trošku jako z pohodička, ne? Jako, že vlastně nic se neděje. Nás překvapilo judr. Judr, no jasně. To bylo, on to nedal na Instagram, zajímavý, ale dal nám to do té reakce. Odpovědi. Nás to jako velice překvapilo vlastně. Jo. Hele, ale otázka jasná. Vy jste zřídili e-mail bezpečná schránka@protonmail.com. Ano. Chodí? Chodí, chodí. Není jich málo. Není jich málo a zároveň jakoby my jsme samozřejmě teďka to asi řeknu, že možná byste se na to stejně zeptali jako ve fázi, kdy se dáváme jako velký pozor, abychom se nedostali do nějaký jako pasti ve smyslu provokace a nebo takového jako chci se přiživit na skandálu, jo. To je myslím si, že a oba dva se to s Jakubem opravdu uvědomujeme a
prostě bychom postupovali nebo postupujeme nadále úplně přesně stejným způsobem, kterým jsme postupovali doposud. Možná obezřetněji bych řekl. A ještě jsme jako obezřetnější, ale už nám tam taky přestály dvakrát dickpiky od nějakých borců, no, takže super. Aspoň, že to je šifrovaný. Další věc, kolem toho příběhu vznikají totální jako legendy, jo, protože oni už kolem toho ty legendy byly, ještě než to vyšlo. Videa, jo, prostě už jsem slyšel o dvou videích a přesně vím, co na nich je, ale nikdo je neviděl, jo. My asi tuhletu část nějakým způsobem prověřujeme, a protože se nechceme pouštět v těchto věcech do spekulací, protože jsme momentálně v pozici, kdy se nemůžeme dovolit žádné jakoby spekulace, kdy nemůžeme vycházet z rámcí toho textu. Můžeme se tady obecně bavit, jak ano, vnímáme tohleto téma, ale nebudeme říkat nic, asi, co třeba máme jakoby v ruce. Ale my jsme fakt za tu dobu slyšeli jako takový věci, no, který prostě, kdybychom všechny do toho textu dali, tak se jako bavíme dneska úplně ještě o něčem jiným, ale my jsme prostě si řekli, OK, co nejde prostě dvojnásobně ověřit, to v tom textu nebude. No. A tečka, i kdyby to bylo sebeskandálnější, a i když jako nějaká šuškanda kolem toho byla, že nám třeba 10 lidí řeklo, že o tom něco ví, tak pokud... Nebo že něco viděli. Že něco neviděli, no, tak pokud nebylo jako jasný, že tam máme, bavíme se s konkrétním svědkem, tak žádný jako kamarád povídal, že něco viděl, tak to jsme úplně... Jsme si to vyslechli a řekli jsme fajn. Tak hodně jsme schopni to prostě dopátrat, tak to tam nebude, no. A museli jsme taky zvažovat opět, jak už jsme říkali jako dřív, ochranu těch lidí, protože pokud kolem třeba nějakého případu mohlo být třeba víc informací, kde se třeba mluvilo o nějakém konkrétním člověku. A, nebo akci, nebo něco takové. No přesně, no. Pokud by to šlo identifikovat, tak se ten člověk dostává taky do velkého nebezpečí a hodně redakcí se o to pokoušelo už. Říkal to je třeba jen Jindřich Šídlo, tak ať to netvrdíme třeba my, ty jsi u toho vlastně byl. Já Michale, jsem se na to ptal. No. Takže ta věc zjevně byla jako před prasknutím dlouhou dobu, jo? A některé ty redakce. Asi, a vlastně je zajímavý, že se to nepodařilo jako, nebo se mu to podařilo odvrátit v podstatě, jo. Tak nikdo nešel úplně možná do toho terénu a možná se, nebo se moc fokusovali prostě na tu jednu věc. Třeba na ty práva, jo, jakože vlastně my jsme jako se k těm právům dostali až jakoby v nějaký poslední fázi, že jako my jsme postupovali trošku jako odstředivě, protože nám přišlo jako důležitý pátrat i jinde, než jako jenom tam, a myslím si, že i ta obava jako Dominika Ferryho pramenila hlavně z toho, jako co se řeší na těch právech. A to my jsme tam jako se rozhodli dát vlastně velmi jako lapidárně jako v souvislosti jenom s nějakým jako nevhodným chováním, balením prvaček a tak. No. A jestli to chápu správně z toho textu, jako v zásadě ten rozdílový prvek je ta četnost. Že kdybychom se bavili o nějakém jako jednom svědectví, ano, který tak je tak to, tak prostě pro vás tohle je jako ten v zásadě to, co to z toho dělá, to máme co desítky zdrojů. Prostě my už jsme... A hlavně se opakuje ten modus operandi. No. Jo, my jsme se dokonce dělali i timeline, kdy nás kdo jakoby kontaktoval, jestli my nebo jeho, aby jsme vyloučili nějakou koordinovanou třeba provokaci. Těch zdrojů v jeden čas už bylo tolik, že jsme si museli dělat prostě tabulku a museli jsme je tam jako sázet, museli jsme jako propojovat, kdo potvrdil svědectví koho, kdo mluvil o tomhle, a jako 30 zdrojů prostě, nebo kolem 30 zdrojů, to je jako obrovské číslo, a ona už to říkala Polena, prostě nikdo nám neřekl, že ho to překvapuje, nebo ne, to byl takový jako tichý kluk, o který bychom to nečekali, to jsme neslyšeli prostě. Teď jsem se rozesmála, pardon, no, to nám nikdo neřekl, no. A doteď nám to vlastně někdo neříká. A myslím si, že jakoby tam, kdyby ten text byl třeba vystavěný jenom na těch nejvíc hardcore svědectvích, tak vlastně je hrozně neplastický, jo? Že my jsme se snažili i dovysvětlit, že v nějaký moment se z toho stala fakt ta každodennost a nějaký typ jako je obecního jednání, a dokonce nejenom jako k ženám, jo, to čímž možná budeme jakoby taky jako pátrat dál, ale jako k lidem kolem, jo, jakože taková jako... Řekněme, že o bosinku se docela v médiích mluví i v českých, že jo, to je jako velký téma i třeba hospodářských novin, kde se jako píše o managementech a tak, nebo různých psychologických nebo odborných časopisů, ale prostě taky to není dobře, jo. Jakože vlastně tam se to opakovalo, jakože třeba nějaký systém urážek a ponižování, jako
i třeba vůči mužům, jo, jako a vlastně nám přišlo najednou zajímavý, jak se z toho rodí takový jako plastický obraz toho člověka, který ale i bez pochyby má jako, měl jako má světlý stránky a musel být milej a zábavný, to je jako tam taky ty ženy jako říkají, že uměl být takovej, jo, ale tak potom... My vlastně ten... popsali Dominika Ferryho tak, jak ho ty lidi jako neznají, neznají na tom Instagramu. No. Protože... Ne, to je, já myslím, že o tom vlastně jako není sporu, že to je jako jiný obrázek. Taky jsem na někoho nenarazil. Ale spíš mi jde o to, že vlastně zase ten hlavní dotaz, jako máte vy v sobě třeba 1%, že to tak nebylo? Jako nějakýho něco, že si řeknete, tyjo, je tam 1%, kdy jako ještě se může prostě, ještě to může něco spadnout nebo to. Necháváte si 1%? Já tomu prostě nevěřím, že jsme se dopustili nějaký dezinterpretace jeho osoby, nebo že jsme prostě to posunuli nikam, kde to není. Naopak, já myslím, že jsme byli dost zdrženliví, se dá říct. Asi tak, no. Jako, a ty jsi to říkal, jako Tomáš, s tou četností, no. Že vlastně asi ve chvíli, kdyby se ty výpovědi jako extrémně různily, tak bychom ještě teďka pracovali třeba další 2 týdny, jo, nebo něco, jo. Ale tím, že prostě kam jsme se vrtli, tak to bylo vlastně stejný, jako jo, tak takhle on se chová, jasně, že mi taky stejný psal věty, 4 měsíce. Stejný věty, opravdu, jako sež lesba, přijeď, jo, prostě furt se to opakovalo. A já nejsem schopná jako říct, jako jestli se dopustil něčeho protiprávního, to mi nepřísluší. Ale rozhodně si myslím, že ten obrázek, tak jak jsme se ho snažili popsat, jako jeho obecný chování k ženám, je prostě takovej, jaký jsme přinesli. No. Dvě poměrně zásadní věci bych řekl, asi je důležitý, aby zazněly, jakýho časového období se těchto těch jako 30 lidí, 30 zdrojů týká? 2015 až 2020. Až 22. Jo, protože prostě... o tom je jako se hodně lidí pře, že to je jako minus 5 let. Ale no, i kdyby nebo... to... Ne. Jo. To si myslím, že je důležité. Já mám totiž maličko pocit, nebyly protože se mě na to lidi ptali, že to z toho textu úplně nevyznívá. Jo? A ale lidi... Jo, to trošku reaguješ úplně jo? Přesně, třeba jak jako... editoři nebo tak, ale my jsme se snažili i ty ženy jako chránit tím, že jsme nechtěli, možná už teďka zpětně, když se bavíme tady, tak to jako třeba bylo paranoidní, ale my jsme opravdu i po nějakých jako předchozích zkušenostech třeba těch jako jiných médií jsme měli jako obavu, aby třeba nedošlo jako k nějakému nátlaku z jeho strany na ty ženy a to nějak jsme si prostě řekli, že je základní. A případně bychom to dokumentovali, kdyby k tomu došlo. Takže už velmi podrobný popis jako nějaké události, doplnit ještě datací. Nám už připadalo, jako, že OK, jasně. Tam je strašně velký riziko, že on si to jako dohledá třeba na základě konverzací v Messengeru a bude je kontaktovat a nějak jsme se jako chtěli tomu vyhnout. Ale tu dataci jsme tam dali obecně. A druhá věc, ještě druhá věc, která jsem si aby zazněla, týká se to celého Česka. No, tak máme Prahy. Tam i mimo pražské případy, ano. Jo. Jezdil po těch gimplech po celé republice například, můžeme říct, jo, to že jezdil na různý festivaly, jezdil na různý akce. Ty ženy se absolutně neznají vůbec jako, jasně, ta část těch práv, ta je nějak jako homogenní, tam se ty lidi znají. Ale jako to všechno, co je tam mimo ty práva, jako že někdo ho potkal ve vlaku, náhodně, jo, že někdo prostě ho potkal na té střední škole, taky jako prakticky náhodně, protože uspořádal nějaký seminář, taky jako jo, mimo Prahu, jo, někdo ho potkal, že to už jako je úplně vyloučený. Ta randomizace těch lidí a těch setkání jako je obří. A prostě nemůžou se znát, jako někdo s ním strávil pár hodin ve vlaku a má tenhle zážitek a někdo jiný ho potkal na 2 hodiny na přednášce a taky ho má, jo. A tady je vidět i ta spolupráce dvou redakcí, protože my s Apolenou máme trochu jiný okruhy, kde se pohybujeme a bylo to v obou, jo, tam u lidí, kteří se ani jako mezi náma jako neprotínali. Jo. Hele, a když já vám rozumím, že tam to procento nemáte. Já když prostě k tomu přistupuju z pohledu toho vnějšího a říkám si OK, asi v zásadě není sporu a odpovídá to i mnoha urban legends, že jako úplně to, co se dělo, nebylo jako v souladu za prvé už vůbec ne s Instagramem, za druhý jako asi s představou lidí o, jako o politikovi a o nějakým, jako, co se může dít v té funkci. Ta základní vlastně otázka, na kterou abych tady dával i trochu tu druhou stranu, kde jsem s řadou lidí, ne s ním, ale z toho jeho okolí mluvil, tak oni v zásadě připouštějí a říkají,
jako zažili jsme spoustu věcí, kde se choval jako prostě úplnej idiot, jo, jako blbosti, ponižování, jako strašný chování vůči ženám, asi ne, ženám, nevím, a tak to je jako asi něco, co jako je hodně na stole a to. A teď, kde jako je ta hodně citlivá vlastně ta trestně právní rovina, kterou vy v tom článku taky jako úplně natvrdo neříkáte, toto je znásilnění, ať už jako právní definicí, nebo jako to, za mě, když jsem to četl, tak já laicky si řeknu, ano, toto je jako definice znásilnění. My jo? To neříkáme vůbec a takhle to chceme prostě ponechat, jo. Protože tohle je zrovna to, co by podle mě u toho textu bylo nejvíce napadaný, kdyby jsme jako řekli, že to je takhle právně klasifikovaný. Jo. Jako, my jsme se tím rozhodli i do jistý míry jako chránit, byť jako já, třeba v mém okolí nám to lidi hodně třeba kolem alarmu jako vyčítají, že se vyhýbáme tomu jako to přesně pojmenovat. Ne, za mě to takhle není. Já si myslím, že jako pozralí jako dohodě i s XY-nama právníků, kteří ten text četli, jsme se jako rozhodli absolutně nepoužívat jakoukoliv právní terminologii a přinést ty příběhy tak, jak jsme je sbírali, jako s maximální mírou autenticity, absolutně ověřené s nějakým jako backgroundem toho, jak my jsme to zazálohovali, ale bohužel prostě taky jako opravdu to právo v tomhle tom mluví jako třeba o tom násilí a i to fakt byla překážka jako proč ty ženy jako si vlastně nedokázaly to nějak jako zpracovat. No. Ještě jakože se viktimizují, říkají, jako nebránila jsem se, kdybych se bránila, tak mám aspoň s čím jít na tu policii. No. Byl jsi tam sám? Nechceme na tuto otázku to zatím odpovídat. To asi nemůžeme úplně odpovídat, no. Nabízí se to, si myslím asi, že, jo, že prostě některé ty věci se dějou v širším okruhu obzvlády, jsou na fakultě třeba. Rozumím tomu, ale nám šlo jako o to popsat nějak jako jeho a myslím si, že tam bylo zajímavé, co jsme taky hodněkrát jako slyšeli, že my jsme se jako fakt ptali, jak je možný, že člověk v takhle jako sledovaný funkci se třeba nedává pozor, jo. Já to teďka jako neobhajuju to chování, ale můžu si prostě představit, že někdo je jako hovado třeba doma, jo. A prostě když jde na párty, kde je 1000 lidí, tak si se sakramensky jako dá bacha na to, aby jako ho tam nikdo neviděl, jako jak se chová nějak blbě. A vlastně, nebo co dělá. No, nebo co dělá, jo. A tady jsou prostě jakoby stovky lidí, kteří toho byli jako permanentně přítomní. A vlastně všichni říkali, jako, že tam je velký moment nějakého jako ega a sebevědomí, kdy vlastně člověk se začne připadat fakt prakticky jako nedotknutelný, což mě překvapilo, protože jako úplně tenhle typ jako chování asi jako neznám. Tak když ti to prochází ruky, tak proč by ti to neprocházelo? Ono to chování vlastně bylo i rizikový, jo, jako extrémně, no. Řekněme jako jedna velká prostě party s tím skloubená se školou a s prací. A s prací ve sněmovně. S prací no. A to je velmi těžký jako takovýhle tempo prostě vydržet i pro mladého člověka, no. Takže, ale dá se to vydržet, dá se tomu pomoct. My nevíme. My nevíme. Ne. Nebo nechceme to komentovat. Jasně, jasně. Jasně. Já ještě jedna otázka, jedna věc je na to, jak na to reagují novináři, kámoši, čtenáři, druhá věc je, jak na to reagují politici. Když jste s nima mluvili, nemluvili. My jsme tam netali politickou stránku a snažíme se od toho jako vyhnout. No, pro nás to nebylo jako politický téma, tam vlastně šlo o to, já totiž se přiznám úplně upřímně, jako že já jsem totiž ani nevnímala moc Dominika Feriho jako politika, ale jak fakt jako celebritu. Jo, jako pro mě vlastně fungoval spíš na téhleté bázi. Jo, jakoby pod slovem politik si představím prostě v České republice trochu jiný lidi a on byl pro mě fakt jako celebrita, byť jako politická, jo. Takže já i jsem měla mentálně problém se jako stotožnit s tím, že to je nějaká jako debata o politice a proto jsme se ji tam snažili jako nekontaktovat jsme třeba předsedkyni jejich strany, protože nám to prostě přišlo, že bychom to záměrně politizovali a my jsme nechtěli. No. A když si vezmeš tu její reakci, jako co mě asi pro mě nejpřekvapivější reakce. Reakce Karla Schwarzenberga pro mě není překvapení. Jo? Čekal bych to. 100% do semíru. Jo, jakože vlastně nečekal bych nic jiného. U Markéty Pekarový Adamový, která sama vyprávěla v deníku N, pokud se nepletu, promluvila o tom, o sexuálním obtěžování, napadání a tak dále, vlastních zkušeností, tak vlastně to, co řekla, je vlastně v podstatě banální. Jo? No. A ještě jako v podstatě je to takový... Čekal bych to trošku silnější.
tak silnější. Mě vlastně v tom hodně zarazilo, že na jedné straně ta česká společnost jako volá potom, aby oběti jakýhokoliv jako sexualizovaného násilí se ozývaly a nahlašovaly to. A pak jakoby zhruba ta totožná skupina vlastně permanentně bagatelizuje ty věci a nedá jakoby bazální jako důraz na to. To by se dalo napsat prostě vyváženě i tak, jako že se ona mohla samozřejmě logicky ho jako zastat, to je prostě i PR-ová věc, ale jako citlivěji i s ohledem podle mě na jejich voliče a voličky, kteří můžou se třeba rekrutovat z těch mladých lidí a pro který to momentálně musí být dost velký šok, jo. Jako já jsem četla včera text o tom, jak se vlastně třeba na středních školách teďka začalo jako diskutovat, co to je konsent, jak vypadá sex se souhlasem, kde je hranice mezi flirtem a nevhodným obtěžováním a ukazuje se to na příkladu toho samého člověka, který tam třeba před půl rokem byl přednášet o tom, že politika je cool, jo, nebo před rokem, jo. A vlastně si myslím, že i pro tyhle lidi bylo důležitý, i pro ty ženy, jako aby se předsedkyně té strany jako vyjádřila možná trošku jako jemněji, jo, jako... Ona prostě dokonce vystoupila i... No, to se tady říkalo, no. No, to jsi říkala? Ne, to říkalo. Ne. Jo, já jsem se zavisel, já se chvilku neposlouchal, jo, ale ano, vystoupila i v tom projektu, že promluvili jsme u Deníku a někde vlastně se s tím jako setkala, no. A zároveň je jedna z lidí, kteří jako, u kterých se lobuje za to, nebo topka byla obecně, aby se podpořil ten zákon právě o tom, že to znásilnění nemusí být jako jenom akt vykonaný za použití násilí, kdy se ta oběť brání, ale i přesně jako to, že když žena nebo i muž opakovaně řeknou ne, a tak navzdory tomu, že je třeba postihne ta stresová paralýza a ten člověk jako to udělá, takže se to takhle dá jako interpretovat právně jako znásilnění. A jako o tom teda ani slovo, no. Ale mně přišla jako nejzajímavější, já jsem dneska i sdílel, mi přišla vlastně reakce Ondry Kaní, který dneska jako napsal, že vlastně proti Dominikovi jako nic nemá, že prostě ať se to prokáže nebo neprokáže, ale že zvažuje jako vystoupení z topky ve chvíli, kdy se ten Schwarzenberg nebo Černý nebo ty ostatní jako na to nějak nezreagují jako trochu jinak, což samozřejmě má obsahovat nějakou asi apel na prezumci neviny, ale i takový to jako nedělejme z toho prostě frašku, no. Mně to přišlo jako asi důležitý a docela jako lidsky se toho gesta jako cením a myslím si, že je důležitý, aby tam samozřejmě bude i nějaký generační spor, do kterého jako, jo, je taky jako, o kterém je taky asi důležitý se bavit, ale pro mě třeba bylo hodně problematický asi to, co řekl Tomáš Černín, jako osobně, jo, že si myslím, že to šlo to jako za... Co? On vlastně... jsem viděl dneska, už si nepamatuju, co to bylo. Bylo to něco úplně jako mimo, ale... On řekl, že doufá, že se jako Dominik Feri jako očistí, že ho zná jako prostě plného a pracovitýho člověka, jo, a že se věří, do politiky se vrátí jako s čistým štítem a jo, že to je samozřejmě předvolební, Feri má zřejmě čisté svědomí, no. Jako mě teda jako PR-ově rychlost, ze kterou on byl vymazaný ze všech těch jako kampaní, včetně jako replacementu random týpkem z fotobanky, u kterého se pak ukázalo, že to není licencovaná fotka, takže už ani neznámý muž s megafonem nefiguruje na stránkách www.mamhlas.cz, tak teď už je tam jenom, no hele, MS. Mám, tam je chyba. Tak úplně mi nenapovídá, že by jako ta strana, jako nechtěla bych být v roli PR manažera no, tyhle ty kampaně, no. Jo, to je ty videa nefungovaly, že jo? Funguje už to video třeba? No, tam je zajímavá, zajímavá písnička, která se týkala voleb, já nevím, 3 roky stará, je nebo jak dlouho, která se jmenuje... Furt. To je tam něco s erekcí, jak se to jmenuje? Volby nejsou sexy. Nemáš erekci. Nemáš erekci. A já jsem to poslouchal teda, když to vyšel, ten článek, tak to někdo sdílel, tak jsem to poslouchal. A to je teda, když si to jako poslechneš, tak ti to vlastně jakoby v uvozovkách docvakne, jo? Že, no počkej, že... ale tohle to jako vlastně bylo i ve Skandinávii, jako je to předělávka prostě známý předvolební písničky ve Skandinávii, ale tam rozhodně není... Ale ve Švédsku to asi nepouští, by to ne, nepustili. Tam není ten příběh tohle s tím balením, s Tindrem a tak, jo, prostě. A není tam jako vojíždění ty urny, ne? No, oný večer... On večer sní ten sex, teda jako nehodí tam večer ten lístek, protože moc pil, ale ráno už zaskoruje, no. Jako, tady v tom švédském nebo v tom... Ne, v tom švédském tam vůbec jako se nepracuje s tím nějakým jako... Se, jako
Tam no je v podstatě to, jako rapujou. No, jako. Tam jenom jako rapujou. No, samozřejmě vtipný je, že tohle už někdo nahradil nějakým jako nevhodným songem na nějakých jako memových stránkách, že to podmázal nějakým jako rapovým songem o rapování. No. Je tam, no. Ještě jedna věc. Padají ty srovnání s Me Too, jo? A já tady, já mě úplně vyděděj z našeho konzervativního tábora, protože já furt souhlasím ty věc s Jakubem Masapolenem. A ty nejsi konzervativec, ty jsi já tady nejsem namohl. Já to neudělám, ale něco k tomu řeknu, jo, něco k tomu řeknu, co je pro mě, a všichni za mnou chodí, říkají, to je jak to Me Too blázní. Já říkám, hele, sorry. Některé ty případy v Me Too byly postaveny na jednom svědectví, který byl 40 let starý. To je podle mě vždycky přesně trošku tak zvláštní. Ale tady těch svědectví je tolik, že kdyby se to stalo v Americe, tak nikdo by neuvažoval jedinou vteřinu a ten člověk by byl smazaný prostě odevšud. Jo? Dominic Ferry s kampaně to není hlas. Liberální coming out, to je upozornění. Ale myslím si, že ten argument, jak ho vnímáte, protože já ho vidím takhle, jo. Tenhle ten případ si myslím, že je prostě vyfutrovaný. Už jenom díky tomu, že jsme pracovali s tolika zdroji a byli jsme tak obezřetní. Ano, můžou prostě být případy, které u toho soudu neobstály, nebo které jsou vlastně jakoby velice problematický. Ale to nic nemění na tom, že to téma, který se zabývá mimo jiné i jako lidskou důstojností, jak se lidé k sobě mají chovat, je prostě důležitý. Ano, jako taky se nějakým způsobem spolitizovalo, je mi to líto, ale prostě chovat se s prominutím jako hovado k ženám nebo ženy k mužům, kdyby se o tom víc jakoby mluvilo a začalo se tomu předcházet, tak by prostě svět byl lepší místo. Jo? Tohle není ho na čordejnice. No a hlavně já si taky jakoby myslím, že je to prostě novinářská odpovědnost. Jo? Jako přece my bychom přesně nevydali text postavený na jednom jako svědectví, který bychom nebyli schopní ověřit a v tomhle tom ty média mají fakt zásadní roli. A já třeba osobně jenom jako doufám, že i tím, že v Česku nebyl žádný podobný případ a nikdo ho novinářsky nikdy nespracovával. Byť já jsem psala o kauze jakoby, sexuálního obtěžování na jedné univerzitě, ale tam jde o to, že prostě pokud třeba by se nám podařilo nastavit nějaký standardy toho, jak má vypadat text s takhle závažnýma obviněníma, tak pro mě by to jako novinářsky byla jako docela výhra a fakt bych jako apelovala na novináře a novinářky, ať a říkám to i těm jakoby třeba dalším novinářům z jiných médií, ty nám volají a třeba chtějí jako kontakt na ty holky a vlastně já tam cítím takovou jako potřebu to skandalizovat. A říkám jim, ne, jako jo, prostě rozhodně, jestli se vám někdo ozve, tak v podstatě ten text je manuál na to, jak postupovat v tom ověřování a klidně ho využívejte. Ale jako nedělejte hnedka jako potom z nějakých dalších jednotlivých případů, jo, další kauzy, jo, to se fakt musí propojovat, jo. Hele, jo, já jenom k tomu mýtu, ono vlastně tam byla jako u toho Weinsteina byla jako strašná, byl ten strašný paradox toho celého, že to vlastně taky byl ten liberální jako miláček uprostřed toho nejliberálnějšího prostředí, který proto na to... Proto se nechci k liberálům hlásit, který na to jako svítilo a tam to bylo teda, to byl jako masakr. Na druhou stranu, tím, jak se to potom zvrhlo do prostě kampaně až do hashtagu jako Believe All Women, jako by default, jako že prostě kdokoliv čemkoliv přijde, což už je prostě patologický, jo, to je prostě a je to jednosměrný. Ono strašně, je to strašně nebezpečný v tom, že jako takhle vážný obvinění prostě člověk ze sebe jen tak nesundá, to my si myslím uvědomujeme. Přesně no. Tak. A pak je tam trošku ta obrácená stránka, kterou zase, abych byl fér, jako zmiňuji lidi, kteří prostě se pohybují kolem Dominika Ferryho, říkají, hele, tam byly prostě desítky a stovky holek, který mu prostě skákly do postele. Jo, a jako, ty se pravděpodobně ale nám neozvou s negativním zážitkem, jasně, rozumíš? Jasně, jako podle mě je úplně v pohodě a já jsem fakt mega v tomhle tom liberální a otevřená a prostě volnomyšlenkářská, jako ať má každý, jaký chce jako sexuální život a jakýkoliv sexuální preference, ale ať se to na tom dohodne jako s tou druhou osobou, že to chce taky tak, jasně. Jo. Ať mají lidi prostě skupinový sex,
dělají, co chtějí v té posteli. Mě to je vůbec nezajímá jasně. prakticky. Ale prostě to úplně tak stejně to mám jako vůči chlapům. Přece jako ne, já jsem to spíš chtěl nasměrovat k tomu, že prostě se tady zase vytváří. A je to i o té důstojnosti, jako upřímně řečeno, muži vůči ženám, ale třeba i ženy vůči sobě, jo. Kdy tam prostě probíhalo jako řekněme k výprodeji, jo. Kdy jako ty svědectví jsou zase z tohohle. A možná jenom jako čistě psychologicky proměň, ale pokud máš jako takovejhle life, tak jako proč bys měl mít zapotřebí jako chovat se jako tak, jak my jsme popsali, jo. Mně to vlastně přijde o to zbytečnější, jo. O to jako zbytečnější. Já znám případy jako holek, který byli třeba vyloženě znásilněný s klukem, kterým by jako klidně spali jenom o den později, jo. To jsou prostě podle mě jako situace, které jsou pak úplně šílený pro všechny zúčastněný, jo. A jako ano, já nepochybuju o tom, že měl jako Dominik Feri spousty holek a ty holky ho chtěly a je to jako podle mě naprosto legitimní, jako i ze strany jako často těch holek, jako my taky jako narážíme v tom na nějaký generační jako debatu, že prostě jsou to mladí lidi a prostě fungují na Tinderu, fungují úplně třeba jinak, než když se jako radilo za nás. On dokázal být extrémně charismatický, on vlastně dokázal být jako fakt okouzlující a byl to i jeden z nástrojů, jak vlastně ty holky mohly získat do té postele, ale to, že někoho člověk jako zbalí, to je jako naprosto v pořádku, nebo že se domluví na sexu, ale prostě i kdyby bylo pár takovýchhle případů otřesných, tak to přece jako nelze jako legitimizovat, jako vyvážet. A 200 má dobré zkušenosti, 5 jasně. třeba ne. Hmm. To takhle prostě nefunguje. No. Jako u takhle chytrýho člověka myslím, že... 200 kráčel do obchodu, ani jednou nic neukrát. A pak teďka, pětkrát pak... prostě vyloupil sámošku. Je to hodnej kluk. Děkujeme, že jste s námi vydrželi až doteď. Teď už budeme pokračovat v bonusové části na Patreonu, kam dáváme veškerý bonusový obsah a ještě spoustu věcí navíc. Dozvíte se tam třeba, jak novináři, kolegové novináři reagovali na práci Apoleny a Jakuba. Pod jakým tlakem se cítili i s ohledem na různé další kauzy, které byly v českých médiích, o kterých se hodně debatovalo. Hlavně, jestli si myslí, že Dominik Feri si zaslouží ještě šanci.